Správa Pražského hradu vyčíslila škodu za standardu, stožární lanko a poškozenou střechu na víc než 88 000 korun. Členům Stohoven se taková částka zdá přemrštěná. Prezidentská kancelář navíc požaduje přes 300 000 za znectění České republiky. K celému případu se vyjadřuji, že sloužím jako policista, služebně zařazený u městského okrsku. Malá strana, malá strana, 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 strana. Dne 19. září byli mí kolegové vysláni k řešení případu na Pražský hrad. Já jsem do toho případu vstoupil až 25. září. 25. září. 25. září 2015, kdy jsem byl velen, abych provedl šetření k možnému poškození střechy. Poškození střechy. Vypovídat policisté, kteří po akci nafotili škody na střeše Pražského hradu. Myslím, že jsem na místo dorazil okolo 3. hodiny, kdy mě na místě čekala pověřená osoba, pověřená osoba, pověřená osoba, pověřená osoba, pověřená osoba, která mě zavedla do prostoru střechy, kde došlo jistě k odcizení standardy. S tou osobou na níž si nevzpomínám. Kdo to byl? Kdo to byl? Kdo to byl? Kdo to byl? Jsme sešli do budovy Pražského hradu. Trojice mužů vylezla po lešení až na střechu hradu. Nevím, jak bych blíže popsal místo, kde jsme šli, ale jedná se přesně o budovu a o střechu, kde se pohybovali ti podezřelí pachatelé. Když odcizili tu vlajku, když odcizili tu vlajku. Kdo to byl? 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 Když jsem vstoupil na tu lávku, tak jsem z tohoto místa viděl šerť. Kde došlo k útoku, tedy k tomu odcizení standardy. Zde z tohoto místa jsem měl dobrý rozhled až do místa, kde se nacházela ta standarda. Ta standarda, ta standarda. Obvinění David Honz a Matěj Hájek byli převlečeni za komuníky a obviněný Filip Crhák byl převlečen za řemeslníka v reflexní vestě s ochrannou přilbou. Pobočka 663 Zácadě, Praha 6, Praha 6. Artikl Lano ocelové ZCCZ za 900
19. Ne, 29. září 2015